Und wenn ich das für dich schaffe? Vielleicht ist das ja von Mann. Ja, so sieht aus. Ja, formativním zákoně vor neoper formens neotřelý chlorofor chloroform. Jaden neopraná forma arci chlorofor performanty uvítá performativita svatého víta performátí vítač of ten víťa vic performativita vitas cit jest performancí vítaci ží víte na vitamín cit. Ten poslední dáš. Ha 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 ha
Já budu mít velký, protože já jsem tady už o čtyřech. Nedám si pivo, to je... To je nealko. Ale...
Nemůžeme přijít. S lepkou? Ne, s lepkou. To je hvězda. Dobře, OK. OK. OK, that make not sense. We have five. OK. Třesk, vjet 500 ze třech stezek, cestě tenhle městec. Hledej stezk hleď, v těchhle těch hledej na poslech. Skřet jenž zřek se, v němž skřek, jenže řek, nechceš jenž než vpřed. Vejdem věčně v těchhle sledech, křesej vděčně, ten den emblém sledě. V ledě netečně je pěkně, rozedněje se, rozehlédneš se těsně v pět seš, rozbřesk, vědec, rozbřec, neposeděje na posedě, jiné předěje se jedině. Jsem pokleskem noh sled na poslech, naposled křex, než hnedle někde ven se hneš.
hrně je ten, než jen v jedině je jen. Natřeš než, kde křem seš jediné, pod sem houby s octem letím v jedné hodině. Kolo kolem, octem pocem do podnes, těm chceš, nejenže, co do potlesk jsem do kolen, nabíde jen, co je potem. Jenž je štěr desatera je seter, sem spěšně dnes, teď ještě slehneš. Stesk, jenž jsem přeslech o stesk, nezahles sem s nedolechs. Než je meze neklesneš, nekleješ, klekneš, než se hryzneš, že se vyhřezneš. Z řev, tetřev, ten řev, střev, střech hned vpřed, z křech, se zřev tenhle vřed. Neb, věc, věc, kreš, test, ten, erst, kontest, den, hned je, teď dnes. Křesk, text, test, křest. Ha ha ha.